Tak ahoj všem. Jo, hned na začátek. Jsou to 2 měsíce od toho, co jsem natočil poslední video. Ano, vím to a uvědomuji si to. No, takže jsme zpátky u Žigulíka a hned na začátek prostě, jo, tak jak mě začátek roku prostě jsem měl pozvolnej, jak mě to začalo hezky v klidu, chtěl jsem natáčet, chtěl jsem si dělat a taky jsem si dělal, tak se to hned zlomilo. Vlastně se to totálně podělalo a já jsem musel řešit úplně jiné věci, než jsem chtěl. Zaseklý brzdy u Feldy a řešil jsem jiný věci, prostě řešili se papíry od Sába, zachraňovali se to bylo taky docela zajímavý. A no, prostě nebylo to úplně jednoduchý, nebylo to úplně málo. Ale teď se to snad lehce uklidnilo a já se zase budu teďka věnovat. Ale máme nějaký, mezi tím, co jsem nenatáčel, tak nějaký pokrok, který přeci jenom je. No, aktuálně, ještě teď tady přejdu, tady mám svoji CBF 125, se kterou jsem vlastně na jaře 2024 objel celou Evropu téměř, vlastně nějakých 27 zemí za 79 dní, 21 000 kilometrů ta motorka. Takže kdybyste chtěli, tak si natočíme jeden den nějakou recenzi, jen co teďka doskládám brzdy, protože jsem se pustil teda do brzdy. Jednak kontrola brzd, výměna řetězové sady a měním vzadu ložiska. Dělal jsem tam, teďka je tam hotový olej, filtry vyměněný a udělaný ventily. Takže motorka bude teďka úplně cajk. Na 22 000 pekelných kilometrů, tak si myslím, že jako dobrý výkon. No, ale zpátky k Žigulíku. Co je nového a co je starého? No, nového je to, že si můžete všimnout, tak je to dovazený. Je to zavazený kompletně, je to ošetřený a je to už hotový vlastně na nějaký to odlučení. Vlastně proběhlo tam chemický zastavení koroze, pak na to šel epoxid, mám to nějaký no-name, nemám tady už pixel, já jsem to vyhodil. Měl by to jakoby uzavřít tu korozi a na to šla tato dvousložková základní barva, kterou jsem tady měl. Zrovna takový zbytek, tak jsem říkal, že to je škoda zase vyhodit barvu. Stejně to je podlaha, která nebude vůbec vidět, takže se nelekejte, že tam je prostě žlutá barva. V závěru to není vůbec vidět. A ještě tady vlastně na ty všechny místa, kde se to cokoliv opravovalo, cokoliv se vazilo a látalo, tak je tam vlastně karosářský tmel, který používám já už roky a jsem s ním strašně spokojený. No a co ještě teda nového? Jo, tady jsem vlastně používal zbytky ještě, co jsem tady měl ze starých aut, to je, nevím, nějaký STP Gold a nějaká no-name hmota. Zase je to škoda vyhodit a na to Žigulíka dobrý, tady ještě mám kousíček. Tady už jsem pak koupil CTKčko na tu podlahu. Ta už má sama o sobě vrstvu taky ještě toho asfaltu, nebo té gumy a ještě je vlastně antihluková tou druhou. A pak tady mám vlastně zase klasický STP Silver, jsem objednal, takže tím se nahradí ta původní hmota. Akorát, že co jsem nedořešil, tak mě chybějí zátky. Nevím, kam jsem je ztratil. Takhle, jednu vím, jedna mi propadla do nosníku a to nevytáhnu. A pak mě chybí ještě další 2. A nevím, někde jsem je ztratil. Takže teďka budu objednávat díly, nový, další. A musím si doobjednat teda zátky. Co je jeden z problémů, tak při vlastně to řešení té koroze, tak jsem bohužel serval celou pedálovici, takže já teďka scháním pedálovici s tím uchycením do podlahy. Problém je ten, že se nedá koupit nová, takže scháním jetou, nebo co nejlepším stavu a zatím se to ukazuje jako velký problém. No, mám co dělat v tom hledání a schánění. Jinak vlastně interiér je v pohodě, ten jenom vyčistím gumy a pomalu to pak začnu teda skládat zpátky. Ještě teda předtím, než to teďka budu skládat, tak už mě přišly, mně přišla první várka blbostí. Mám tady vlastně brzdovej a spojkovej válec, což jsem potřeboval, když se na to podíváme. Jo,
Nevím, tohle je, myslím, že dokonce ten spojkovej. Jo, je to originál Lada. Bral jsem nakonec Ladu. Těžko soudit, upřímně nevím, která z těch značek, co se prodává těch dílů, všechno, nebo jsou tam asi 3 značky ruských dílů, s tím, že originál je Lada, jsem pochopil, logicky, že jo. Takže nevím, která z nich je jako ta kvalitní, použil jsem Ladu, byla sice tuším, že nejdražší, ale proč ne. Takže tady mám teďka spojkový brzdový válec, to mě čeká vyměnit. A jen co mě přijde do zátky, dodělám vlastně, teda doskládám interiér a zvrhnem se na zadní nápravu. Tam teda musím dořešit ty podélní ramena, co drží nápravnici, nebo nápravu. A musím vyřešit teda nový tlmiče, nový pružiny. A nebo ty pružiny jenom obrousím, nalakuju a dám je zpátky. To je taky varianta B. Oni jsou jakoby noví, ale spodky jsou rezavý. Tady ta poslední, prostě to, co bylo od země, tak je rezavý. Tady mě ještě čeká potom dolátat úplně, to nechci zaostřit, dolátat tamhle ten roh, který byl taky bohužel lehce děravej. No a vrhnem se na předek. Motor a díly k motoru, nebo takový to přetěsnění. Mám tady nějaký silikon na jedno doporučení, tak jsem zvědavý, měl by to vytvořit jakoby víceméně, měl by to udělat gumový těsnění. Tak jsem sám upřímně zvědav, jak to bude fungovat. A pak nás čeká klasika. Olej, svíčky, přední ramena, komplet, teda tam přední náprava je úplně na kaši vyrezla, to si ukážeme a v dalším díle. A uvidíme, no, uvidíme, co nás nemine dál. Ještě teda jsem teďka, musím to přezout, nebo přehážu to na tu druhou sadu a půjdou na opískování, asi do komaxitu kola nechám udělat prostě, aby to trochu vypadalo. Sice lidi říkají, že komaxit není úplně optimální nebo není úplně adekvátní, ale já si myslím, že na toto auto, že už tolik jezdit nebude, nebo nevím, jestli najde třeba 1000 km za rok, tak to bude v pohodě na ty pojížďky tady, ten komaxit na těch kolech. A další problém, budu schánět pneumatiky. Chtěl jsem sehnat nějaký co nejvíc přibližný originálu, ale ty jsou strašně drahý, jakože strašný přepal, takže tam budou prostě nějaký normální letní pneumatiky v adekvátním rozměru, co jsou napsané v techničáku. No a to je zatím asi vlastně všechno, co jsem stihl udělat. Já vím, moc toho není. Teď se tomu zase budu věnovat. Teďka jdu aktuálně dodělat tu izolaci tam, kde můžu. Takže vlastně krom řidiče a budeme pokračovat. Rozhodně teďka musím počkat, až nedojdou díly zase, no. Fajn, že ty díly jsou na to. Jsou teda dražší, ale jsem zvyklý ze Škodovek na takovou možná levnější variantu. I když jak v čem a jak který díly, to se zase musí nechat. No, ale tak. Další věc, ještě co můžu tady zmínit. Aktuálně zítra se jdu podívat na favorita. Nissan Sunny, o kterém jsem mluvil v předchozím videu, tak nedopadl. Prostě uhnilá zadní náprava, ačkoliv auto nebylo vlastně úplně špatný, bylo pěkný. Dost jsem se do těch tvarů zamiloval, tak jsem konstatoval, že když se mi kolo hýbalo dopředu a dozadu, tak to jsem jakoby, chápeme se zabržděnou zadní brzdou ruční a hejbete s autem tak, že se hejbe, prostě kýve se celá ta nápravnice, tak to se mi opravdu nelíbilo. No, takže teď se vydávám zpátky na favorita. Favorita jsem dříve měl. A bude to další takový projektík. Tam je dobrý fajn, že hledám favorita, u kterého nemusím dělat právě tohle, co dělám teďka, co mě tady čeká rozhýbávat tohle auto. Je mi jasný, že zase koupím nějakou kaši, u které strávím stejně minimálně tak jako, nevím, 100 hodin jenom v rozebírání a skládání toho auta, nějaký opravy tam budou, jako vždycky je to prostě už 30 let starý auto. Tak jo, jsem rád, že mě sledujete, jsem rád za každý komentář k tomuhle autu, co dodáte a uvidíme se u dalšího videa a já slibuju, že příště už bude nejen nějaký větší pokrok, ale dáme si trošku víc toho a hlavně uděláme si příště, už bude to video přímo o tomhle Žigulíku, jak jsem je dostal do rukou a vlastně tenhle příběh toho auta. Tak jo, hele, mějte se a čau.